Ahoj termaři. Tímto videem začínáme nové téma vlhkého vzduchu. Uvedeme si základní vztahy, které budeme potřebovat a vysvětlíme si veličiny jako měrná a relativní vlhkost. Jdeme na to. Po delší době se zase vracíme k mému srdcovému tématu a to je termo. S tím vlhkým vzduchem, kde bych tak začal? No to, co už se asi učíme stát na základce, je zhruba složení vzduchu. Víme, že nějakých 78% tvoří dusík, 21% kyslík a v tom zbývajícím procentu se skrývají složky jako oxid uhličitý argon a taky vodní pára. A i když té páry je tam méně než procento, tak právě ona počítání s tím vzduchem komplikuje asi nejvíc. Na to, abychom pochopili, proč, si potřebujeme připomenout to, jak funguje Daltonův zákon. Daltonův zákon mi říká, že pokud mám směs plynů v nějakém daném objemu, tak ty jednotlivé složky se chovají jako kdyby v tom objemu byly sami. Jo, platí pro každou z nich zvlášť její stavová rovnice. No a v každé té rovnici ta daná složka má svůj tlak a ten tlak se nazývá parciální. Jo, to je tady to P1, P2. No a tyhle ty parciální tlaky ve výsledku, respektive v součtu dají ten výsledný tlak té směsi. No a když se podívám na ty jednotlivé stavové rovnice, tak z těch proměných, které se tady dají měnit, tak to, co ten parciální tlak hodně ovlivňuje, je hmotnost. Jo, to, kolik té složky tam je, respektive čím více složky v té směsi je, tím větší parciální tlak má. Což dává logiku, protože pokud je tam té složky hodně, tak ona z velké části vytváří ten celkový tlak. S pojmem parciální tlak se v tomhle videu budeme setkávat častěji, takže by bylo fajn tomu parciálnímu tlaku rozumět, aspoň minimálně z té úrovně, že parciální tlak mi popisuje svým způsobem množství té dané složky v celé směsi. U plynu je výhoda v tom, že já je můžu mixovat do různých směsí celkem v poměru. Nic mě neomezuje. No a teď se dostaneme k tomu, proč ta vodní pára dělá ve výpočtech takový binec. U plynu není problém je namixovat v libovolném poměru. Já si klidně můžu vzít plyn, do kterého dám procento kyslíku a 99% dusíku, anebo obráceně. Jo, nic se neděje. Ta směs furt funguje. Pokud ale vemu vodní páru, tak tady ta situace je jiná. Chování vody popisuje TS diagram, tak zkusme ho využít. Pro naše účely teďka předpokládáme, že máme vzduch třeba o 30 stupních, ať se to dobře ukazuje. 30 stupňů to je teda ve třetině této výšky. takže dejme tomu, že izoterma o 30 stupních je někde tady. Ve vzduchu ta voda je obsažena jako vodní pára. Tím párem plyne skupenství a to znamená, že jsme napravo od křivky syté páry. Takže dejme tomu, že v tom vzduchu je pára o tomto stavu. Pro to, co zde budu popisovat dál, musíme ale zavést jeden důležitý předpoklad. My jsme se bavili o tom, že vodní pára nemůže být brána jako ideální plyn. A proto tady máme ten diagram, že jo? protože mi popisuje to její skutečné chování. Pokud ta pára má ale dostatečně nízký tlak a teplotu, což je vlastně tady ta oblast, tak v této oblasti můžeme s přemouřením oka a celkem v klidu počítat s tou vodní parou jako s ideálním plynem. Tady totiž čáry konstantní entalpie, což jsou tady tyhle červené liny, jsou téměř rovnoběžné s izotermami, což je jeden z předpokladů pro to, aby se na plyn dalo dívat jako na ideální. OK, tenhle předpoklad bychom měli. A teď se mrkneme na to, co se bude dít, když budeme zvětšovat množství vodní páry ve vzduchu. Pokud zvětším množství vodní páry ve vzduchu, tedy vlastně zvětším pravou stranu té rovnice díky zvýšení hmotnosti, tak logicky se musí zvednout i její parciální tlak, protože roste zastoupení té vodní páry ve směsi. Jak by tenhle ten děj vypadal v TS diagramu? Protože neměním teplotu té směsi, tak se určitě budu pohybovat na této izotermě. No a vyšší tlaky jsou, vidím zde, směrem doleva. Takže já poté izotermně půjdu doleva, doleva, doleva a narazím problém. Jo, tady jsem narazil na kondenzaci. Tady tento tlak, to je vlastně tlak sitých pár. Takže zde se dostáváme ke klíčovému rozdílu mezi směsemi plynu a pár a plynu. Množství pár ve směsi je tedy omezeno jejich tlakem sitých pár, tedy tlakem kondenzace. Jak když tam těch pár nadspů moc a zvedne se jejich tlak, tak hold ten větší tlak, to stlačování, se na molekulární úrovni projeví tak, že ty molekuly jsou prostě blíž a blíž a začnou kondenzovat. Čeho se ale můžeme všimnout, je to, že s rostoucí teplotou ta kondenzace nastává později, protože se zvedá ten tlak, při kterém ta voda kondenzuje. Kdybychom byli tady, tak kondenzuje při vyšším tlaku, Což znamená, že s rostoucí teplotou roste schopnost vzduchu v sobě pojímat vodní páry. Když jsme se tedy opět potvrdili, že bohužel nic nejde tak jednoduše, jak bychom si přáli, tak co s tím budeme dělat dál? Budeme potřebovat si nějak popsat ty veličiny, které mi charakterizují stav vlhkého vzduchu. Začneme trochu terminologií. Vlhký vzduch to je vlastně směs suchého vzduchu a vodních pár. Suchý vzduch to asi chápem, to je prostě ten vzduch, co máme kolem sebe, kdybychom z něho vysráželi veškerou vlhkost. Co se týče nějakého indexování, tak já tady můžu napsat něco jako hmotnostní rovnici, že hmotnost vlhkého vzduchu se rovná hmotnost suchého vzduchu plus hmotnost pár. Tohleto indexování budu držet skrz celé téma vlhkého vzduchu. Další věc, my se většinou času budeme pohybovat ve stavu, kdy v tom vzduchu není skondenzovaná voda, a nebo, nedej bože, tam něco nemrzne, že by tam byl lét, sníh, nebo něco takového. Jo, prostě klasický vzduch, takže pouze všude plyná skupenství. A teď můžeme přejít k popisu toho, kolik vody v tom vzduchu se nachází. Jedním ze způsobů, jak popsat množství vody ve vzduchu, je pomocí měrné vlhkosti. Ta se značí x a měrná vlhkost se vypočítá jako podíl hmotnosti pár ku hmotnosti suchého vzduchu. Protože vodní páry není ve vzduchu zas kdo ví kolik, tak jednotkou měrné vlhkosti je gram na kilogram suchého vzduchu. Při vypočtech s vlhkým vzduchem se právě s touto jednotkou budeme setkávat často, protože ona má tu výhodu, že já tu vlhkost, respektive množství těch par, vztahuju na něco stálého, na množství suchého vzduchu. Vztahovat to na vlhký vzduch by bylo trochu blbé, protože čím víc bych zvětšoval množství vodních par, tak tím bych zároveň zvětšoval ten základ, ke kterému to vztahuju. Takže měrná vlhkost, první důležitá veličina vlhkého vzduchu. Pomocí měrné vlhkosti se také dá přepočítat hmotnost vlhkého a suchého vzduchu. Protože když vemu tady tuto rovnici a vyjádřím si zde hmotnost par z tohoto vztahu jako x krát hmotnost suchého vzduchu, což je celkem hračka, protože stačí mi tuhle rovnici přenásobit hmotností suchého vzduchu a on se objeví na levé straně, tak já si můžu Vytknout tu hmotnost suchého vzduchu z té pravé strany a zbyde mi tady 1 plus x. Takže tohleto je druhý důležitý vztah, který mi vlastně říká, že hmotnost vlhkého vzduchu se rovná hmotnost suchého vzduchu krát 1 plus x. Když tohleto počítám, tak ale bacha na to, hmotnosti vzduchu jsou v kilech a ta vlhkost je většinou v gramech. Na kilo suchého vzduchu. Takže při počítání to potom potřebuji převést na kila páry na kilo suchého vzduchu. Úplně jiný způsob stanovování vlhkosti vzduchu je relativní vlhkost. Ta je definovaná jako tlak vodních par v nějaké směsi, která má nějakou teplotu, třeba zde, tady ta zelená tečka, jo, tady ta má tento tlak. Vůči parciálnímu tlaku asi těch par při stejné teplotě, což je vlastně zase. Tady tento tlak. Jinými slovy, pokud je parciální tlak přímo úměrně svázaný s množstvím těch pár ve směsi, tak ten čitatel mi říká, kolik tam těch pár je teďka, a ten jmenovatel mi popisuje vlastně ten maximální tlak, jaký ty páry v té směsi můžou mít, tedy jaké maximální množství těch par tam může být. Tak ten zlomek jako celek mi říká, jak moc je ta kapacita vzduchu pro ty páry využita z jednotkové analýzy je jasné, že takhle ta veličina je bezrozměrná, protože Pascal lomeno Pascal prostě nemá jednotku, ale často ještě tady tenhle ten podíl násobím 100% a ta jednotka relativní vlhkosti jsou tedy procenta, což je údaj, se kterým se můžeme setkat třeba v meteorologii. Když třeba sledujete panorámu na čt dvojce, tak počasí na sezdovkách mi říká, že vlhkost vzduchu je 70 nebo 80%. Tento údaj mi tedy říká, jak moc ta kapacita toho vzduchu pro vodu je využita. Ta vlhkost může nabývat hodnot mezi nulou, tedy úplně suchým vzduchem, nebo z ty procenty, tedy stavem nasyceného vzduchu, nemůže být větší. Pokud už té vody je tam více jak 100%, tak ona se v tom vzduchu neudrží jako plyn a začne kondenzovat poslednímu typu náhledu na vlhkost se říká absolutní nebo někdy také objemová vlhkost. A ta se počítá jako hmotnost par ku objemu vlhkého vzduchu. Tahle ta vlhkost za mě, já jsem se s ní při vypočtech snad nesetkal, takže ji zde uvádím jenom do počtu. Důležité jsou hlavně ta měrná a relativní vlhkost. S nimi se budeme setkávat velmi často. No a právě proto bychom potřebovali umět mezi nimi přepočítávat, protože každá popisuje něco úplně jiného. Ta měrná popisuje, kolik par na sebe váže kilo suchého vzduchu, ta relativní se na to dívá spíš takového kapacitního pohledu, kolik té kapacity vzduchu pro páry je využito. Dobře, jak se to převede? Když je měrná vlhkost podíl hmotnosti pár k hmotnosti suchého vzduchu, a my zároveň můžeme používat stavové rovnice, tak se dostaneme k tomuhle. Pro každou z těch složek můžu napsat stavovou rovnici a důležité je si uvědomit, že teplota je u obou složek stejná a obě dvě složky jsou ve stejném objemu, takže proto tady nejsou různé indexy. Tím pádem za ty hmotnosti si můžu dosadit vyjádření z těch stavových rovnic, takže za páry tu budu mít parciální tlak párkrát objem lomeno hmotnost pár, r kopar, lomeno, měrná plynová konstanta pro páry a teplota, lomeno to samé pro suchý vzduch. Pokrátí se mi tu teplota a objem. Ano, a když to celé trochu upravím, tak se dostanu k tomuto vztahu. Ty měrné plynové konstanty se dají zjistit. Pro suchý vzduch je to 287 a pro páry 462. Protože úplně nedává smysl mít podíl dvou čísel, tak já je vydělím a udělám se z toho jedno číslo a to bude 0,622. No a tady ten parciální tlak suchého vzduchu je mi trochu na obtíž. Já si ho vyjádřím jako dopočet do toho tlaku směsi. Já totiž můžu říct, že pokud je tlak celé té směsi roven součtu tlaku toho suchého vzduchu, parciálního tlaku suchého vzduchu, a parciálního tlaku těch pár, no tak ten parciální tlak suchého vzduchu můžu vyjádřit jako tlak celé směsi minus tlak těch vodních pár. A jako poslední trik v rukávu si schovávám tady tento vztah, který ten tlak těch par ve vzduchu nahradí pomocí relativní vlhkosti. Já si můžu vyjádřit, že tlak těch pár je tlak si těch par, tedy ten maximální možný, krát relativní vlhkost což tady můžu dosadit. A voilà, mám tady tento vztah, který radši se píšu dolů, ať je jasně vidět. A tento vztah mi popisuje přepočet mezi měrnou vlhkostí a relativní vlhkostí. A ty zbylé veličiny, které tady jsou, tak tady toto je tlak celé směsi. No a protože se bavíme o vlhkém vzduchu, který je v atmosféře, tak tenhle ten tlak je v drtivé většině případů atmosférický. No a tady máme parciální tlak, si těch pár při dané teplotě. Abych to trochu demystifikoval, tak to není nic jiného, než když se podíváme do tabulek mokré páry, ten tlak, při kterém se vypařuje, respektive kondenzuje voda. Vidíme, že s rostoucí teplotou ten tlak roste, to jsem zmiňoval u toho TS diagramu. No a tohle to je ten maximální tlak, který si můžeme v tabulkách dohledat, který mi omezuje množství těch vodních pár ve vzduchu. A abych vás tou teorií úplně neukamenoval, tak si dáme fakt slibuju poslední vztah, který nám popíše entalpii vlhkého vzduchu. Ta se skládá z entalpie toho čistě suchého vzduchu a potom z entalpie té páry, jo, tepelného příspěvku vzduchu a páry. Ten suchý vzduch, jeho entalpie není problém. Jo? Tady máme hmotnost krát měrná tepelná kapacita krát teplota. Tady ta entalpie páry se skládá ze dvou členů. Tady toto je vyparné teplo, Tady teplo, které jsem musel dodat v vodě, aby se vypařilo. A pak je tady tato složka, která mi popisuje to teplo, které jsem vlastně dodal ještě na následující ohřev. No a protože ta hmotnost páry se dá z toho vztahu, který máme, který máme tady, popsat jako hmotnost suchého vzduchu krát x, x, no tak já tady můžu napsat hmotnost suchého vzduchu krát x, x, No a celou tu rovnici můžu podělit hmotností suchého vzduchu. Tím pádem tady ta entalpie nalevo už bude měrná, nebude s tím velkým háčkem, ale vstažená na jedno kilo. Tady bude C -čko suchého vzduchu, teplota, tady bude pouze X, tady vypadne teplo a kapacita krát teplota. No a spousta veličin je tady konstantních. Takže ten vzorec, který my si budeme pamatovat a používat, bude vypadat takto. To 1,01 to je tepelná kapacita suchého vzduchu v kilojoulech na kilo a stupeň Celzia. Tady těch 2500 to je zase v kilojoulech vypárné teplo vody. No a tady toto 1,84 to je zase v kilojoulech na kilo a stupeň tepelná kapacita páry. Já jsem tady to odvozování dělal hlavně proto, abychom si vysvětlili, jak je možné, že jednotka entalpie vlhkého vzduchu je kilojoul na kilogram suchého vzduchu. Vzniklo to tady, když jsem v té rovnici dělil hmotností suchého vzduchu. Tím pádem, pro mě je teďka jenom podstatné. Tenhle ten vzorec mi určí entalpii vlhkého vzduchu na základě teploty a vlhkosti. Přičemž je strašně důležité pamatovat, že to číslo, které mi ten vzorec vyplivne, je v kilojoulech. A je to vstaženo na kilo suchého vzduchu. Což se nám při vypočtech bude hodit, protože na ten suchý vzduch budeme vztahovat snad úplně všechno. Takže tenhle ten marasmus teorie už máme za sebou. Víme, že vlhký vzduch je složený z vodních pár a suchého vzduchu. Vodních pár tam nemůže být neomezené množství, jsou omezeny svým parciálním tlakem si těch par. No a ukázali jsme si tady spoustu nových veličin, které mi popisují ať už vlhkost nebo třeba entalpii toho vzduchu. No a ukázali jsme si spoustu nových veličin, které mi ten vlhký vzduch popisuje. Chápu, že ve vzorcích se to neúplně dobře chápe, ale v dalším videu to pochopíme všechno lépe, protože si tyto vzorce převedeme do grafické podoby a tu uvidíme v Moliérově diagramu. Díky za shlédnutí videa až sem. Pokud se ti líbilo, můžeš mu dát like. A jestli si potřebuješ příklady na vlhký vzduch ještě více propočítat, tak mám pro tebe i sbírku řešených úloh. V ní určujeme různé veličiny vlhkého vzduchu, nebo rovnou počítáme celé děje, jako ohřev, ochlazování, míchání vzdušní vlhčení nebo kondenzace. Pokud jsi strojař, tak si v této sbírce můžeš přibrat i řešené příklady na porodění plynu a par. Měj se!